Mladí kufr jako Evan McGregor. Jsem trochu crazy jako z GTA třeba. Nakouřené oči jak Steven Seagal. Jsem rozjetý, nemůžu pustit pedál. Díky bohu, že jsem naživu. Vyklápěcí fónuch a servíruju kvalitu. Stáhnu blan na jeden prázd, zahalen kouřem. V další sekundě vtrhnu do klubu jak písečná bouře. Sedm jedna tři, stojím na gauči v klubu, žu 7-1-3, 7-1-3.